Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u dalšího videjka. Mám tady 7 Days to Dice. Tady už jsem teda doběhl k tomu místu, kde máme zakopané ty supplies, kde máme vyhrabat. Došla mi i jakoby to, na ty steroidy. Takže už nemáme tu funkci. Už jsme zase brutálně přetížení, takže hej. Je dobré, že vám to teď vlastně ukazuje tady ten žlutý kruh teď, kde máte kopat, je to takové jednodušší. A jo, my jsme je našli teď právě tady, nádhera, ne? Je dobré, že to tady aspoň nemusím nějak extra stříhat, ne? To je paráda, počkej, proč mi to ukazuje, že to je tady? Nevadí, tak to vyberem. Tak nějaké to. Jo, dám to recept na korn. Tady to nám dá XP plus 20% a vydrží to 4 minuty, nádhera. Tak jo, spavnulo to tady zombíky. Takže jo, já jsem myslel, že nám to tady nenechá jen tak. Kámo, ne, že nechci tím teď. Kámo, 31 životů. Hej, kámo, ona ho ještě dokopla ke mně. Jsme infikovaní, nevadí zatím. Tak. Ochu. Já už jsem myslel, že to bude dobrý start, ale ono přece jen vypadá, že ne. Máme to nabité aspoň něco? Nemáme. Kámo, ty co tady děláš? Ty jeden krutí noho. Tak. Tebe už dobijem, že? Hajzlejden. Nebo taky ne, nemám staminu, no. Hej, ty nějak vydržíš. Huuu, kámo. Honem, daj to sem. Toto se naučíme. Hej, co, proč jsem to použil dvakrát? No, nevadí. Nějaké vitamínky si lupnem. Máme nějaké antibiotika nebo med? Mám med, paráda, takže infekci taky nebudeme mít. Tady si lupneme kafíčko hned. Cornmeal, co se z toho dělá? Cornbread, to vyhodím, to je... Toto taky vyhodíme, toto taky. Tu mám taky jednu, vyhodíme. A to bude asi vše, ne? Ještě toto si dám tady. A jo, jsme posilení kávou, tak já se ozvu, až budeme u obchodníka. Tak, konečně jsme tady, u Franka. Takže půjdeme si pro odměnu. Tak, co tady máme? Vitamíny, munice do brokovnice. A toto nám dá... co to je? Když se v boji healujeme, tak nám to dá jeden hit point za každou jakoby ránu, co dáme pěstí. A nebo tady toto nám dá... Toto vůbec nerozumím. Když něco útočíme, tak je 20% rychlejší a přidá nám to movement speed, což je rychlost přichození o 10%. Myslím teda. Nebo sníží? Sníží, jo, sníží. Nebo ne, kamo, já, hej, moje angličtina to je normálně, že top of the top. Ale já bych si dal asi, nemám ani brokovnici, ale dáme si tu munici aspoň. Co ty máš hezkého? Minule se to změnilo, to mě úplně brutálně naštvalo. A teď to vypadá, že to není změněné, což je dobré. Hej kamo, mohli bychom si koupit Augur. A nebo tady SMG turetu. A nebo shotgun turetu. Nebo AKčko, ale AKčko nechci. A nebo tady switch. Co to je? Jo, to je to, že tlačí. Jo, to je tlačítko. To nechci. Kamo. Já stejně nemám benzín, že vlastně, takže to je úplně k ničemu. A mám něco, co bych ti mohl prodat? Co toto nechceš? A toto za kolik bys to... Já mám za 57, tak to nic, kámo, to nedostaneš. A přeci jenom tady máš tu brokovnici, kámo. Že bysme šli do toho? Za kolik toto prodáš celkově? Za 300? To vám nedá furt to, co chcem, že? A toto? Asi taky ne, úplně.
toto už by nám dalo. Tak, ještě něco, co bychom mohli mu prodat. Nějakých 300. Toto ale. To úplně nechci prodávat teď. Kámo, těžké rozhodnutí. Toto nejde prodat. Grain alkohol jen za 11. Ale jo. Kámo, vyjde to? Yes, kámo, vyjde. Nádhera, máme konečně nějakou normální zbraň. jo. Dáš mi nějaký jobík tady někde blízko? Fetch 900 metrů. Tak, to máme, jo, tam. Konečně máme nějakou pořádnou brokovnici, kámo. Badass. Tak jo. Já bych si skočil ještě domů. Vyhodit tam nějaké ty věci. Ať nejsme furt přetížení. A asi nepůjdu na ten úkol. Nebo ukáž, jak je daleko od domu. Docela daleko. Já bych šel prozkoumat tady nějaké to město aspoň. Protože teď jsme poslední díly, tak jsme jenom dělali mise u obchodníka, že? Ale tak ve finále jsem chtěl to rushnout, aby jsme získali tamto motorcycle chassis. Ale teď, jak se to změnilo, nevím proč. Tak mě to nasralo, takže tím to padá, no jako. Měl bych tady na tom domku zapracovat už na nějaké obraně, protože v noci jsem tady měl nezvané návštěvníky. Jak můžete vidět, tak mi rozbili dveře. A ještě tamhle mi rozbili okna. Takže chtěl by to tady trošku jako už zabezpečit, no. Mimochodem tady vidíte, že té munice 762 mám opravdu hodně, takže to bylo úplně zbytečné, abych to u sebe měl, no. Tak jo, jsem nějak tak základně vybaven, vzal jsem si zbytkovou munici, nějaké jídlo a pití, dva vrenče pro jistotu, chtěl bych něco jí rozebrat. Jídlo tady ty jsem si vzal, protože z nich se nic nevyrábí, kdežto třeba tady z tohoto se něco dělá, nějaké jídlo s rybou, tady z toho se dělá zase tady to, co mám tady, ta gumbo stew, ta se dělá vlastně tady z těchto ingrediencí, takže takové věci prostě si nechávám a dělám si z toho ty lepší věci, protože hej, je to lepší, ne přece. No a my půjdeme ta prozkoumat, myslím, že tady tu školu, to je škola, že? Tak to prozkoumáme. Jako první tady prozkoumáme, vylutujeme vlastně tady ten autobus. Nic moc sice. A zrovna bych ho mohl i vzít vrenčem, ať máme nějaké věci, takže jo, já to tady střihnu. Kámo, konečně je to dole, dalo nám to tady nějaký benzín, nějaké tady to, dal nám to nějaký benzín, ano, dal nám to engine, motor a dal nám to dokonce šestkovou baterku, což je nádhera, ne? Tak, já bych šel tady dál do té školy prozkoumat, co tady bude zajímavého. A jo, to je odemkové. Jo, jednu máme přebité, druhé taky, paráda. Halo, už jsem tady někoho probudil. Někdo tady na mě bouchá někde. Tady? Můžu ti otevřít? Nemůžu. Smůla. Tak, jak to tady vypadá? Je tady někde něco? Halo, halo. Halo, halo, halo. Tady je všechno zamknuté. Tak, tady jsem jí trošku pomohl. A... Máme tady první kill brakovnicí, nádhera. Vy jste se tady taky probudili, to je pěkné. Já si to tady půjdu v krlídu trošku prolútit. Jo, desk jde taky lútit, sice nic moc zajímavého. Tady ještě nějaké odpadky. Tak, vy tady brzy budete, že? Tak, pojď. Pojďme to pěkně. Tak, ahoj! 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 Tak je, tady to jde vlastně ještě lutit. Tady máme všechno, ty jo, čtverková brnko. Nějaká kovzbojská ta. Já jsem tam viděl toho borce, nebojte se. Tady ještě to jde prolutit. Tak, ahoj, ty co chceš?
Co bys rád? Mluv. Smlouva. co máme tady? Jo, knižnice. Přesně, to jsem chtěl. Ale to už máme, nevadí. Co máme tady hezkého? Ukaž. Takové nic moc. Nemastné, neslané. Stojí to aspoň nějaké prachy? Jako docela jo, taky jsem ho tam viděl, dámy a pánové, nebojte se. Nebojte se nic. Všechno mám vypočítané. Tak, co jsi chtěl jako? Ty tady co chceš? Co chceš? To? Smůla. Tak. Půjdeme tady do nějaké další té. Do nějaké další místnosti. Jo, tady jsou pěkně dvě knižnice. Recept na luk. A tady to nemáme přečtené, tak si to přečtem, ukaž, co nám dáš. V noci nám přidají vlastně nějaké zbraně, co mají bladed, nevím, nějaké meče nebo něco, tak nám dají 10% víc damage. Nádhera, ne? Tak, je ale 5 hodin, takže já bych to tady nějak v rychlosti jako prolútil. Docela mě štve, že tady ty všechny dveře jsou zamknuté. Jako. Hlavní dveře nebyly, ale tady ty dveře jsou prostě zamknuté. No. Tak, haló? Je tady někdo? Na záchodcích? Není tady nikdo? Dobré, tak tady hlavní loot room určitě není. Tady taky ne. Já bych tady jako na videjko zatím lootil paráda, kámo, recept na dvouhlavňovku. Já bych tady lootil hlavně jenom tady ty knižnice a tu hlavní loot roomu, tak to bych si taky nechal na videjko. A zbytek prostě si prolootuju asi někdy za kamerou, protože to bude takové jednodušší. Nebude to trvat nějak extra dlouho. Takže asi tak, no. Tak. To vydáme blunderbasku. Tak, je tady něco zajímavého? Tady je kuchyň, ráda, no. Nějaký sejfík nebo něco? Není tu nic. Co vy dva tady jako chcete? Můžete mi to jako vysvětlit, jako co chcete? Já tady ještě kutnu tady do toho, ať mám kámen. A mi to tě nezabilo? To tebe taky nezabilo? Tak. Já jsem si kutnul, ať mám kámen, ať si tady opravím totok. Jo, tady nám to dalo recept na Barrel Extended Mod Schematic, parada. Nařídítka, Schematic a dvouhlavňovka. Nádhera, ne? Schematiky můžeme pak pěkně prodat obchodníkovi. Tady není nic jo, je tady sejfík. Uvidíme, máme dva lockpicky. Tak uvidíme, jestli to dáme na tady ty dva, nebo ne. Já myslím ale, že klasicky normálně ne. Že? Mhm. Už nemám, že? Nemám. Dobré. Paráda. Jsem rád, že jsem to aspoň zkusil. Tak. Tady to patro máme prozkoumané. Už úplně nemáme, ještě tady. Haló, je tady nikdo? Není tady nikdo. A není tady taky nic, dobře. Tak jdeme do patra. Tam v té místnosti tady nic nebylo. Tak si tady hezky přebijeme blunderbasky. Tak jsme když tak připraveni. Tamhle už je nějaký spáč. Spí. Tak, hezky jsme tady někoho probudili. Což rád slyším vždycky. Tak, co máme tady hezkého? Tady není nic. Dobré. Tady někdo klepe, neklepe. Někdo tady ale někde klepe na dveře. Ťapká. Nevím kde, ale nevadí. Na to určitě přijdeme. Tak. Tady máme něco? Nemáme. Dobré. Tady nějaký batožina, ale tak to mě zajímá. Jo, tady. Tady taky někdo. Ale, Vigec. Tak. Ty se chceš dostat ke mně? Tak pojď, kámo. Pojď. No co je? No pojď, ne? No. Kámo, tady taky nic není. Jako, je tady vůbec nějaká loot rooma tady v té škole? Nebo prostě tady je bráno jako loot a mám tady ty jako místnosti, co jsou tady někde. Nevím ani, jestli bylo někde jako nějaké schodiště jako do sklepa, že by třeba ve sklepě bylo něco.
Protože tady je taky velké hovno. Tak, vypadá to, že to tady končí. Počkej, počkej, to se mi nelíbí. To bylo takové krátké, jednoduché. Tady ještě něco je, tam je střecha, možná na střeše něco bude. Halo? Jsou tady ventilace, to si určitě vemu, když tady budu za kamerou. A co je tady na vrchu, mě zajímá. Tak. Kamo, tady jako vážně není žádný pořádný nějaký loot? Já si myslel, že tady bude něco šťavnatého. A tady nejsou ani zombie. Kamo, halo. Že bude něco tady na vrchu? Tady vážně nic není. Paráda. To jsem chtěl právě vědět, no. Tak jo, dámy a pánové, to bude asi teda vše tady. Tady možná, že by něco bylo na tom hřišti. Je to tady taková prolézačka nějaká divná. Možná tady nějaký secret, že by byl. Tady jako, tady není nic. Jako cítím se napálen, jako tady taky nic není. A tady taky nic není. Je skluzavka, vole. Na kterou ani je můžu. No jo, tady jako máte školu velkou jak kráva, ale není tam nic, no. To je zklamání pro mě, jako já jsem čekal, že tady bude aspoň nějaký lootík, nějaká loot room, ale prostě nic. Tady má, já mám zase hlad, kámo. Jako, proč mám zase hlad? Jo, protože mi to přidává jen 5% jídla. Tak to se cítím jako docela okraden. Já jsem opravdu myslel, že tady bude něco víc, no. Co už, no. Tak jo, dámy a pánové, pokud se vám videjko líbilo, tak určitě zanechte like, dejte odběr a my se uvidíme u dalšího videjka, které snad bude lepší než tady ta proskoumávačka. Tak jo, tak čau čau a ahoj.